Iluze golfového hřiště je tu téměř dokonalá. Voda zurčí, smeták mete, i maketu golfisty jsem postavil. Stejnou iluzi se snažil vytvořit muž z reportáže Marcely Sobotkové, že za volantem nepil, když zabíjel. Přitom všechno nasvědčuje opaku. Dneska je to jasný návod pro lidi, tenhle ten případ. Chcete pít a jezdit, jezděte. Bez problémů, jenom nedávejte krev a nedejchejte, protože nemusíte. Pro mě je ten důležitý bod třeba, aby člověk, když se stane dopravní nehoda, kde je spát, kde je třeba úmrtí konkrétně, tak aby neměl ten člověk možnost odmítnout dechovou či krevní zkoušku na přítomnost alkoholu, drogy anebo podobných omamných látek. To je pro mě zásadní bod a toho chci dosáhnout. Josef Voborník z malé vesničky ve východních Čechách se rozhodl, že se pokusí změnit zákon. Před 2 lety přišel při dopravní nehodě o jednoho ze svých bratrů Martina a v této bolesti ze ztráty blízkého člověka se zrodil nápad. Zatímco ostatní jen reptají na špatné zákony a sedí doma za pecí, on společně s nejmladším bratrem Tomášem začal jednat. Je totiž přesvědčen, že klíčovou roli v tragédii, při které zemřeli 2 lidé, hrál alkohol. Já jsem se to rozvěděl někde o 2:30 ráno, kdy mi zvonil telefon. Volala mamka vlastně a říkala, že Martin je mrtvej, že Rejvaj ho zabil autem. Furt tomu nevěříte, jako, furt myslíte, že to není pravda. Prostě je to takový strašný, najednou ztratíte někoho vlastně blízkýho. Točíme reportáž o té nehodě, kterou jste měl v lednu 2009. Která není ještě vyřešená, která není dokončená. No. Není tam rozhodnutí pravomocný, ještě se budeme odvolat, odvolali jsme se. A myslím si, že je předčasné zatím dělat hysterický takovýhle scény okolo. Je ještě dost času. V tomto směru od Sokolova přijížděl vlastně můj bratr se svojí kamarádkou Lenkou Svědíkovou a před nima i osobní automobil Clio, který se posléze stal taky vlastně účastníkem té dopravní nehody. Mm-hmm. Jeli ve směru tímto směrem na Cheb? Jeli jsme z práce s kolegyněma, v pohodě cesta, všechno. No a pak najednou strašná rána, prostě jsem viděla jenom světla, strašná rána, už jsem vlastně nemohla nic dělat. Stalo se to 28. ledna 2009. Bylo 9:30 večer, když se v této táhlé zatáčce objevilo rychle jedoucí BMW a bočním nárazem odmrštilo protijedoucího Renaulta. Zatímco BMW pokračovalo v jízdě dál, druhé auto doslova odlétlo ze silnice. To se točilo, spadlo do příkopu vlastně a já jsem ani nevěděla, že pan Rejvaj srazil ještě další auto za mnou. Já jsem to vůbec nevěděla, protože jsme se vlastně snažili dostat z toho auta, já jsem byla zaklíněná v tom autě. Tříčlenná posádka tohoto vozu měla štěstí a nehodu přestála jen s lehkými zraněními. Několik vteřin po prvním nárazu se ale BMW čelně srazilo s dalším protijedoucím autem. Tahle žena přijela k nehodě jako první. Já jsem přejížděla horizont a v momentě, kdy jsem ho přejížděla, tak přímo přede mnou byla rána. A vlastně dým, to nic nevidíte, byla tma už večer. Takže já jsem byla jako první, kdo k té nehodě přijel. Vlastně viděla jsem auto pana doktora Rejvaje a v příkopě druhé auto, o třetím jsem se dozvěděla až vlastně v zápětí. Já jsem nejdřív běžela k autu pana Rejvaje, kde jsem zjišťovala, kolik je tam zraněných, kdo je zraněný. Ten mi řekl, že je v pořádku a následně jsem běžela k tomu druhému vozu, kde jsem teda se snažila otevřít jedny, druhý dveře, do dveří od spolujezdce jsem se dostala a vlastně zjišťovala jsem, kolik osob je tam, jak to s nima vypadá a tak. No, bylo to hrozné. Jevily ještě nějaký známky života, nebo? Řidič ano, ale takový to poslední povzdechnutí je teda slyšet, to je katastrofální. To je hrozný, už to víckrát slyšet nechci. A spolujezdkyně vlastně v první minutě ona ani nebyla vidět, protože byla pod tím řidičem. Tam nebylo jak pomoci. Táhlo mě to sám. Já jsem vlastně každý den potom jezdila sem a hlavně do nemocnice a tam jsem stála za dveřma dole v tom suterénu, protože to jsem prostě věděla, že tam jsem nejblíž. No. Najednou si člověk musí tak nějak přijmout ten fakt, že už ji nikdy neuvidí, nebo že s ní nebudu mluvit. To je prostě to hrozně těžký, jako to, že to minule bylo naposledy. Tak.
přišel pan doktor Revaj a říká mi, jak to vypadá. A já jsem se na něj otočila a říkám, tady jsou dva, ale jak, to vám nikdo neřekne, to nevím. A ještě jsem, jako jak jsem se s ním bavila vlastně, tak jsem se optala, jestli on je v pořádku a on říkal, já mám šok, ale když takhle dlouho vlastně s tím člověkem mluvíte, tak absolutně poznáte, jestli z něj ten alkohol je nebo není cítit a z něho cítit teda rozhodně byl. A to značně. Martin Voborník a Lenka Svědíková na místě nehody zemřeli. Řidič BMW, známý chebský zubař a podnikatel Jaroslav Révaj z nehody vyšel téměř netknutý. Když na místo přijeli policisté a chtěli dát panu doktorovi dýchnout, zkouška se ani na sedmý pokus nepovedla. Policista, který zkoušku na místě prováděl, později u soudu vypověděl, že to na něj působilo dojmem, jako by pan Révaj zkoušku záměrně sabotoval. Byl jste teda před jízdou nebo ne? U soudu jsem řekl, že jsem nepil. Měl jsem dvě nealkoholická piva, to je všechno, co vám to můžu říct. Jo, a dechové zkoušce jsem se podrobil. Ona se nezdařila, že jo? A policista, který s vámi dělal, tak... Dobrý je. Tak tvrdil, že jste ji sabotoval. Nezlupte se na mě, já mám hodně pacientů. Tak jsme jeli do nemocnice a tam mě ošetřili pana Revaj taky, tam pak vlastně z nemocnice podepsala revers. Akorát vím, že vlastně se nechtěl podrobit té zkoušce. Vy jste u toho byla, když to odmítl, jo? Jo, zkoušku. Vlastně já jsem seděla, čekala jsem na rentgen v té místnosti a on tam ležel na lehátku a prostě tam řval, že to nechce, že to nepodstoupí tu zkoušku. O alkoholu v rozsudku není ani slovo, to je taky historie, k tomu bych mohl dál hovořit i co se týká protistrany, ale o tom se zmiňovat jako nebudu. No a jenom mi teda řekněte, proč jste odmítl tu krevní zkoušku nemocnici na ten alkohol? To jsou otázky. To už je všechno v protokolu, to znamená, to všechno je. Starší bratr mrtvého Martina Voborníka krátce po nehodě začal organizovat petici, kterou chce dosáhnout změny zákona. Tuto petici se rozhodl přivést do Prahy a předat ji poslancům. Jejím cílem je buď donutit řidiče, kteří způsobí smrtelnou dopravní nehodu, aby povinně museli absolvovat zkoušku na alkohol, a nebo... Pokud člověk odmítne tuto zkoušku prostě na zjištění, tak by se to automaticky posuzoval jako trestní čin, nikoli přestupek. Jsem moc rád, že říkáte to buď a nebo, protože jste to sám už zmínil. Někomu nařídit, aby poskytl nějaký důkaz sám proti sobě, prostě fakt nejde. A. Na druhou stranu je to za B, které říkáte, ta právní fikce je i správná. Prostě zákon může říct, že v tu chvíli se má za to, jakoby ten alkohol v té krvi měl. Inkriminovanou noc pan doktor Révaj poté, co krevní zkoušku na alkohol odmítl, podepsal revers a z nemocnice odešel. Následně se rozjelo vyšetřování, na jehož závěru byl za jediného viníka nehody označen právě pan Révaj. Podle znalců jel na 90 nejméně 114 km v hodině. V zatáčce přijel dvojitou plnou čáru a částečně vjel do protisměru. Kvůli tomu pak došlo ke srážce postupně se dvěma vozidly. V listopadu loňského roku se nehoda dostala před soud. Při vynášení rozsudku ale alkohol nehrál žádnou roli. To znamená, že teda u toho soudu, přestože svědci vypověděli, byl z něho cítit alkohol, přestože on teda odmítl ty krevní testy, tím, že podepsal ten revers, tak přesto se teda s ním zacházelo, jako by ten alkohol nepožil. Přesně tak, v tomto případě podle toho, co jsem viděl u toho soudu, se celá nehoda vlastně rázem začne vyšetřovat jako, nebo soudit jako klasická dopravní nehoda, kde vlastně alkohol de facto nebyl. Není to o alkoholu, není to o rychlosti, je to o tom, že všichni tři jsme jeli u střední čáry. Všichni tři jsme tam byli na nešťastném místě v jednom bodě a o tom je celá nehoda. Takže vy zpochybňujete ten znalecký posudek, teda, který řekl, že jste přijal. Ten posudek je hodně zpochybněný. Minulost pana doktora Révaje je skutečně pestrá, alespoň co se týká jeho pohybu na silnicích. V roce 2003 srazil autem ženu přebíhající vozovku. Tehdy se však jeho zavinění neprokázalo. Žena na následky zranění později zemřela. Jindy zase fyzicky napadl řidiče druhého auta. Ten však posléze své trestní oznámení stáhl údajně poté, co mu pan Révaj vyplatil 100 000 korun jako bolestné. Dnes už se k tomu vyjadřovat příliš nechce. Nebylo by možné se potkat. Já bych se vás jenom chtěla zeptat na ten incident, co jste měl s panem doktorem Révajem kdysi. Ne, nebylo to nevyřešené. No a můžu se jenom zeptat, co se tam tehdy odehrálo? To je vyřešené. A tak když se tím zabývala policie? Za zmínku stojí i fakt, že dva měsíce před tragickou nehodou u Chebu byl doktor Révaj v Německu zadržen poté, co řídil podnapilý. Byl tam tehdy dokonce odsouzen k vysoké pokutě a zákazu řízení na necelý rok. Pan doktor s alkoholem za volantem má bohaté zkušenosti a takovýto člověk už ví, jak má jednat.
Doktor Révaj nakonec odešel od soudu s nepodmíněným trestem v délce 33 měsíců. Pozůstalým po obětech nehody se to ale zdá za dva lidské životy málo. S prokázaným alkoholem by totiž hrozil trest mnohem vyšší, až do 12 let. Určitě mi to přijde málo. To vždycky tak je. Vždycky to tak bude, ale na druhou stranu si říkám, co by bylo dost. Protože pro mě by bylo možná i těch 10 let málo. Naproti tomu panu Révajovi se to zdá moc a tak se proti rozsudku odvolal. Cítí se totiž odsouzen nespravedlivě a tvrdí, že nehodu nezavinil jen on. Tu krevní zkoušku, teda poslední věc, proč jste ji odmítl v té nemocnici? Krevní zkoušku neodmítl, tam žádná policie nebyla. Po mně žádná policie krevní zkoušku nechtěla. Policie ne, ale lékaři vám chtěli odebrat krev. Policie pochybila, nebyla údajně u krevní zkoušky. Já vůbec o policistovi jsem božan nevěděl, to žádný policista nevěděl. Chtěl vám někdo odebrat krev? Nevím o tom, nasáhnout. Fajn. A čo? Takhle? No, tak musím. Ale myslím si, že to děláte předčasně. Je tam ta syrová nenávist, určitě. A nechuť ho vůbec potkávat, samozřejmě. A to vlastně dělám celou dobu, vyhýbám se tomu. Určitě, protože je to vyrvaný srdce. To prostě tak je, no. A to si myslím, že nezmizne. A navíc takový směšný trest se dostal, tak si myslím, že by měl sklopit, já nevím, uši a bejt rád, že vůbec takhle lehce vyvázl tady z toho, co udělal a co prostě ještě odvolat. Hlavním cílem petice bratrů Voborníku je dosáhnout toho, aby řidič, který sedne za volant opilý a způsobí nehodu, neměl možnost později nějakým způsobem vykličkovat. Zkrátka buď si dobrovolně nechá změřit hladinu alkoholu v krvi, nebo se to bude automaticky posuzovat, jako by měl víc než jedno promile a posune se do vyšší trestní sazby. Pokud to ministerstvo iniciovat nebude, tak se můžeme dohodnout a zkusit jednání s ostatními poslanci, aby se udělala to novela případně napříč. Tato petice obsahuje 11 282 podpisů a já vám to teda, jestli můžu zdovolit, tak abych vám ji předal, tuto petici. Je řada věcí, co ještě musíme změnit, a, nebo aspoň bránit tomu, aby to nebylo zmiňováno, takže já se rád na, ten návrh, který máte, podívám a můžeme se na to sejít během 14 dnů a říct si, jaké jsou v tom možnosti. Někdo by si řekl, že vašemu bratrovi už to nepomůže, že mu to prostě život nevrátí. Není to už v tuhle chvíli pro vás ztráta času? V momentě právě, když se to stalo, tak jsem i říkal, že třeba bratrovi nebo i dalším lidem v republice, který se toto stalo a nebude jich málo, si myslím, tak to nepomůže, jo. Ale pomůže to nám, který tady ještě jsme, protože nikdy nevíte, kdy půjdete ven a teď najednou přijede další nějaký prostě pod vlivem alkoholu a srazí buď vás přímo nebo vaše dítě. A jsme zase v tom kolotoči, zase v tom samém. Takže vlastně ta petice a ta změna, ta by měla pomoct nám všem.